Tak lidi, jsme zpátky. Naposledy jsme skončili tu a já jsem nevěděl kam jít. Takže budeme muset prohledat zase všecko, když jsme přišli tam. Dám trošičku hudbu nahoru ještě. Omlouvám se, že jím, ale nestihl jsem se nasnídat. Takže budeme muset vyzkoušet všechny, něco jsme někde nechali, jo. Protože tam nás to nechce pustit dál, ale nevím kde. Co máme za zbraně? Dobré. Takže tu jsme byli. No. Podle mě jsme nějaké dveře nebo něco jsme vynechali. Počkat, ale tu byli někde u koli nebo něco. Jak se to... to ne. Hej. Tu bylo někde něco prostě na to. Aby nám to řeklo, co máme za úkol. Takže konfigurace. Inventář. Ičko asi i. Ne. Podleme i. Jo. To není přímo. To je tohle. No nevadí. Já se potom na to podívám. A nevím prostě fakt co dělat. To všichni už osvobození, jo. Ten už je v klidu. Asi. Ty vole, to mě poser, no. Tak s tímhle si moc nepopovídáme, toho se ptát nebudem. Ale fakt. My jsme museli někde něco vynechat, ale vůbec nevím, co ty víš? Ach jo. Prostě fakt. Někde něco jsme... Jo, tak tu mám ještě toto, kabelku. No a... Já slyším tikání, takže... Jo, my jsme museli někde ještě nějakou bombu nechat někde. Jo, přímo tady. Tak. Mise komplet. Komplet. Tak. Scéna 3. Já se omlouvám za to zdržení. No, a máš to, vole. Kill her, you incompetent fools. No. No, tak... Jaj! Nejte to půj. Tak pojďte. Vylez, vole. No, a já se nevím, čím se krčilo, cečko. To fakt, co ovládání je na nic, tak. Hodíme si tady. 6 a jdem. Rozdržovačky. Tak. Šipové, tak. Tak pojďte, hoši. Pěkně po jednom. Tak. F6. Co tu proletíme? Ou. Mě zajímalo, proč prostě všechny dveře jsou... Ale už má vydrž. Všechny dveře zamčené. Přijde tady nikde nikdo není. Pojď. A to je šéf. Takže ten nic. Sam. To si bude, to
se dá se obejít dokola, předpokladám. Takže. Jaj. Vůbec nevím kam jdu. Ty vole, z cest jak svíjet prostě. Vůbec nevím kudy. Chtělo prostě nějaký sapik nebo něco. Jej, jsem tě mal střelit, kudu. Ale tři cesty a nevím vůbec kudy. Jo, tady se to asi dá obejít nějak, ale fakt. No, tak tady jsem byl. Tady jsem byl asi taky, předpokládám. Ne, nebyl. Tady jsou zase nějací opice, vole, a to. To se půjdem podívat tady potom. Ještě to proletíme tu. Tak, co tu je? Zase bude asi... Ježišmarja. Jo. To je pohoda. Takže bylo. Jdu to tady čeknout. Prostě toto já nechápu, co to je. Jo, dva borci nad borkou a opice. Ježišmarja. To jsem nechtěl. To jsem fakt... Nechtěl. Jsem myslel, že... Chudák opica, no. Omlouvám se všem těm milovníkům zvířat nebo tak, já to obvykle jako nedělám. Když aspoň víme co a můžeme jít v klidu. Kde? Odkud? Vole. No. Šest. Pět nabojů, já fakt nevím, kde ty naboje mám sebrat. Tady borec má, ale já prostě nemůžu sebrat, já nevím proč. No, jo, vidíte? Já prostě to nejde. Nevím proč. Šest. Tady bude něco zatím, ne. Tak pojďte pěkně po jednom. Čekal už mate na mě. Vole. No, a jsme na hraní, jo? To je tím, jak já plitvám prostě. Jdem na to. Ty vole. Tady jsme na nule, ne to je... No, tam jsme na nule prostě... Chuj, jo. A vůbec nevím proč, někteří mi zbraň dají a někteří ne, jo. No neva. Jdeme dál, budeme se krotit. Přestala hrát hudba, to se mi líbí prostě. Asi teďka bude klidek. Tak pojďte hoši. Šest. Ty vole, uhl, normálně prostě. Takže brní. Ty vole. Dvě, jaj. Tak někde se stala chyba. Že se to takhle. My jsme měli asi, já nevím, co to tam bylo, tam byly nějaké ty rudé kapky ukazané, teďka to tam normálně naboje. Tak to byla asi nějaká speciální něco a prostě podívejte se, revolver, jo, luxus jak cip. Takže, F6 a jdeme dál.
jsem nečekal teda. Takže pohodička. Jsi tady. Tam se asi jde dál. Takže půjdem sem. A já zase budu nahrávat asi půl hoďky. Takže se s váma nebudu loučit, ale... Tak. Ne. Ne. Zmiz. Tak to bude horší. Oni vyběhnou sem určitě, já se vsadím. No, jak kdybych to neříkal prostě. Sprinter. Tady to vypadá už čisté celkem, takže... Budeme to čeknout dolů, F6. Proto jsme nemohli brát ty naboje od nich, protože jsme byli plní, jo? To mi prostě nedošlo, já jsem myslel, že fakt máme jenom tak málo těch... Co, auto? Nic. Já mám takový pocit, ale že už se blíží pomaličku asi... Nevím, mám takové tušení, že se blíží konec mise. Takže... No. Salam aleikum. Podíváme se, co by je ten chuj o Volkovovi. Tak, mluv. Čepičku nemáš. Jsi nahraný. Good afternoon. You're wasting your time. I won't talk. I've been trained to resist all forms of torture. Oh. We'll see about that. Do your worst. Prostě... Nedá se svítit. Musíme být... Not really. No tak ale prostě... Asi mu nestačilo. Ruthless woman. Have you had enough? Yes, thank you. But I still won't talk. Jaj. To mě baví. Takové nástroje, ty vole. Yes, I do. What was I thinking? If I were Dmitri Volkov to a lackey like you where he was going. Dmitri and I are very close. Very close. Mm-hmm. I don't appreciate being called a lackey. I work very hard. It's not easy being a criminal, you know. There's a great deal of pressure. Goodbye. Wait, wait, don't go. I don't know what Volkov is, but I do have something you may be interested in. It should only take about 15 minutes to get to the airport. You'd like that, wouldn't you? Excuse me? Not on your life, you scoundrel. I'm an American citizen. We have morals in America! I don't understand what you're talking about. This is a very powerful incident. Dokonale pí, prostě. 3,14, kruh jak cvíňa. Tak, tady to známe. Myslím, že to je ten... Bohač. Tak, kulík. No, a je po něm. Vyřešeno. A, květinář, no. Takže asi je jasné, kdo zabíjel. A scéna 4 zase. Jo, já jsem myslel, že už bude konec toho Maroka, ale očividně ne, takže jdeme dál. Vůbec nevím, co nás čeká, tma. Mňam, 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 mňam. Tak ten má dost. She'll be here. If she gets away, I will kill any man she leaves alive. Am I understood? Explicitly.